Takže čau všichni, máme tady ochutnávku tohle spreje, pak banán v bílé čokoládě, my jsme to ještě neměli, a pak to, do píči mi to spadlo, no a pak tu máme Anetku, jestli znáte Fyzioho, jo, no, já ho úplně nemusím, takže tak no. Takže první jdeme ochutnat Anetku. To bude chutnat jak malina nebo jak jahoda. Jak malinovka. To vůbec nechutná. Jo, je to přichuť liči a vůbec to nechutná jak liči. Ale hej, trochu jo. No, malinko, jako není to tak... Ale jako hrozně přeslazený. Je to hrozně sladký. Vitamíny. Jo, tak to víš, že jo. Ono tam je fakt tedy vitamíny. To si dělají prdel, tam nejsou žádný vitamíny, ty. Osvěžující, méně cukru. Jako sladký jak Jo, Ježíš, oni tak strašně lžou. To je zajímavý, proč je to tak sladký a proč tam cítí. Já tomu dávám takových asi 7 z 10, není to úplně nejlepší. Kámoška tomu dává 6 z 10. Tady máme takovýhle spirej. Tak jo. Jakože nejspíš to má být kyselý, je to trošku kyselý, jako jo. Že je to trošku jako kyselý. Není to úplně kyselý, kámo, my jsme s kámoškou měli žvejkačku, která byla kyselá jako kráva. Já jsem to úplně nepřežila, tu žvejku. Kam ty si to stříkal do krku? Počkej, já si to zkusím stříknout do krku. Stopni to. Já tomu dávám takých 8 z 10. Kámoška tomu dává 9 z 10. Tak jo. Na čokoládě. A je dobrý.